Tak začneme. Máte všichni rozběhanýho Rabika teda a ten management, kdo nemá touhle dobou, tak smůla, měli jste to mít doma už. Tak já teda zopakuju. Výchozí jméno heslo je Guest Guest, kdo jste se tam nemohli dostat. A Rabbit se dělí na virtual hosty, což jsou něco jako prostě databáze MySQL. S tím, že já jsem si tady založil takhle... Jsem si tady založil takhle virtual host. A pak si tedy buď to přes něj přidáním uživatele, anebo tedy v uživateli. Promiň, můžu, ty lomítka jsou tam klíčový těch jednotlivých virtuálů. Hele, já nevím, on ten výchozí virtual host má lomítko a já jsem to nikdy neskoušel bez toho. Můžeš se zkusit, co to udělá? Bez toho ti to nefungovalo? Nevím, já jsem to vždycky dělal s tím a nějak mě nenapadlo ani na tím přemýšlet, protože jsem si říkal, výchozí je lomítko, tak vždycky asi chce lomítko. Ono je tam pak aj, ono je pak divný, že tam má jako nějaký HTTP API ten manager a pak tam to lomítko jako musíte escapeovat, takže to je úplně asi OK, není, ale ne, netrápil jsem se s tím moc. Každopádně, já jsem si tady založil to, ten virtual host workshop a pak si tady ten virtual host můžu vybrat, aby to filtrovalo ten, ty pohledy všechny jenom na ten jeden virtual host. A co nás zajímá? Zajímá nás fronty a exchange. Fronty jsou něco jako ty samotné úložiště, ve kterých pak už jsou ty zprávy, které do toho Rabbita posíláte. A exchange jsou něco jako takový router, přes který můžete říct, kam, do které fronty se má poslat ta zpráva. To znamená, že já si tady můžu vytvořit nějaký exchange. Řeknu, že to bude v tady ve virtualistu workshop. A já si třeba něco SMSky. Řeknu, že to je typ jako direct, že to bude přímý. Tady máme typy těch způsobů routování. Teďka použijeme ten direct, protože ten je jednodušší. A druhý byl znamená, že se to bude ukládat na disk. To znamená, že když vám to zdechne, tak nepřijdete o zprávy. Teďka tady si vytvořím exchange a měl bych ho tady mít SMSky. Teďka si vytvořím queue. Durable, auto delete now, to je ještě něco zajímavého. Ne, zatím ne. OK, tak mám vytvořenou queue. A teďka technicky za to můžu posílat zprávy přímo do té queue. To jako jde. Ale obecně se to tak nedělá. Dělá se to vždycky přes ty routery. To znamená, že já se teďka tady přidám binding to queue, SMSs. A když tady nechám prázdný routing key, tak prostě potom všechny zprávy, co tam pošlu, tak půjdou do té queue. A tady si můžu dát publish, tady nedám žádné routing key, delivery mode 1, hlavičky properties nás nezajímají a můžu tam poslat třeba nějaký tady JSON, doufám, že funkční. Message published a teďka, jestli jsem to nepokazil, tak by tady v queue měla být 1. Jo. A on mě tady ukazuje ready, unacknowledged a total. Total jsou úplně všechny zprávy, které teďka i ta fronta zpracovává. A ready jsou, jestli si dobře pamatuju, ty, které jakoby jsou na rozdání, aby je nějaký ten worker zpracoval. A pak tam jsou jako dva módy. Já tu zprávu jako přijmu nějakým tím jako workerem, on si ho jako přečte, natáhne si ju a začne ho zpracovat. To znamená, že on tu jednu zprávu, ten Rabbit, už pak nepošle dalšímu workeru a čeká, až ten jeden worker zpracuje. A má to ještě dva módy. Jeden mód je, že ten worker musí explicitně potvrdit, že tu zprávu zpracoval po tom, co ho jako přijme. To znamená, že kdyby vám to třeba zdechlo na fatal error nebo na výjimce, tak ta zpráva se z Rabbita nesmaže a zkusí se poslat do toho workeru znova. Třeba, že ho jako restartujete, nebo když zdechne, že jo. A to jsou právě ty unacknowledged, to jsou ty, které jsou zrovna zpracovány těma workerama. Když jako vy ho acknowledgenete, tak ona se pak vyhodí z toho to jakože zpracovaná. A já si tady, když chci, tak si tady můžu getnout. Tady si všimněte, že tady mám requeue a on mě umí vytáhnout tu jednu zprávu nebo několik a on mě ji jako tady tak vypíše. A můžu se na ní podívat. Blbý je, že nejde úplně jednoduše si vytáhnout celou tu frontu. Není to databáze, které bych šlo selektovat, je to v podstatě jako zásobník. No, je to fronta, že jo? Takže vy si můžete vzít akorát několik těch prvních zpráv, které jsou na řadě a přečíst si je. A kdybych tady dal requeue now,
tak ono jako přijme a řekne mu, že je zpracovaná, takže on přijme, já si ho tady můžu podívat, takže jsem ten, pak řekne ten klient, že ho zpracoval a ona tady zmizela. Když tady vidíte, že tady byla get, že si ho tady vzal, get note, a pak zmizela z toho, že je zpracovaná. A pak tady ty exchange má ještě další typy těch způsobů routování, se kterými si případně můžeme hrát později, ale asi bych se radši dostal k něčemu dalšímu. No. Takže ty si jakoby z jedné strany, co bych chtěl posílat ty e-maily, tak jakoby to sypu do té exchange a objevuje se mi to do těch různých queue a tam mám připojený ty workery. Jo, workery se potom připojují na samotný queues. Aha. Oni si tahají přímo z těch queues, jako řeknou, že tady tohle queue mě zajímá, to chci odebírat a tlač mi zprávy. A ty exchange jsou fakt jenom routování, kterým jako rozposíláš do těch jednotlivých queues. A má to fakt smysl to používat, protože já si pak řeknu, že si třeba změním způsob routování a podle jako názvu toho routingu můžu jako to posílat prostě do jinakších queues a rozhodit to mezi jinakší workery. A nemusím třeba, to se hodně právě používá na takový service-oriented architecture, že mám prostě jednu službu a druhou službu a ty jsou třeba úplně oddělené aplikace. Já díky těm exchangeím nemusím modifikovat tu aplikaci, která publikuje ty zprávy. Protože já furt to tlačí do exchange, já si akorát změním exchange, který mi to posílá do jinakší fronty. A jinakší frontu mě třeba zpracoval jinakší worker. Můžu třeba rozdělit, nějak, mám třeba upload nějakých médií, mám videa a obrázky, že jo. Tak mám to v jednom workeru, který zpracoval obojí a pak řeknu, hele, tady si dám nějaký prostě lepší, si napíšu worker, který nějak konvertuje ty videa, tak uděláš jinačí, rozdělíš si to na dvě fronty, uděláš tam routování podle topiku a máš prostě dvě fronty, dva workery. A nemusíš šát na toho, co to generuje ty zprávy. Takže ty exchange mají fakt smysl, a když si prostě říkáte, hele, já si to prostě budu pušovat do té fronty. Je to prostě taková bez praktice, dobrý si na to zvyknout. Co mám dál? Notes. Jo, VHost Exchange, že jsou ty queues. Další zajímavá věc je, tady dole, importy a exporty. On umí vyexportovat ty definice a stáhne vám je v nějakém JSONu. Nemám ten rabit. Nějaký tem. Z to stáhnu. On jako to vyexportuje takhle hnusně. Tak to já vždycky vezmu Ctrl-C, Ctrl-V a mě to naformátuje Storm. A další věc, co já tady vždycky jako dělám, když si to jako vytáhnu, abych měl jako zarchivovaný to schéma, tak já si to jako smažu toho uživatele, aby mě ho jako nepřepisoval. A teď, kdokoliv si to jako naimportuje, tak bude mě to stejný, co já. A nebude mu to kazit ty uživatele. S tím, že tady, on nedělá to, že by mazal to, co už tam je, on jenom přepisuje a přidává. To znamená, že když si třeba tam jako přidáte jednu queue, tak on ty, co tam už máte, tak nesmaže. On upraví třeba on takhle, kdybych smazal všecko prostě s rohlíkem. A tady jsou ještě permissions, ty bych taky smazal radši, ať mě to nekazí uživatele. Bych tady smazal policies, to teďka taky řešit nebudem, queues, rohlík. Exchanges. Kdybych jako tenhle soubor poslal někomu, ať si to schéma neimportuje, tak mu to prostě vytvoří nový virtual host a vytvoří mu to tady ty queue a exchange a vytvoří toto jedno spojení tady z toho routingu. A tohle si můžu jako normálně zaverzovat. My jsme pak dělali to, že když jsme dělali deploy, tak jsme normálně před deployem jako přidali to schéma, většinou nikdy jsme neměli jako nějakou potřebu řešit nějaké konflikty nebo zpětně neskompatibilní změny, takže k řešení tomu jsem se nedostal. A většinou jsme jenom přidávali fronty, takže v podstatě pak jenom stačilo naimportovat tenhle soubor na produkci a funguje to. A pak tady mám import a můžu to naimportovat. Další věc, ta Karabit umí docela dobře clustering, je na to připravený by default. A přes věc, která se jmenuje Rabbit, CTRL, to si přiblížím, tak je možný
nějakým způsobem to spojit. Říct mu, hele, připoj se tady do toho klastru, on se spojí. My jsme tam tady vypekli, že potom ty klastry se jim nastavují tady nějaký jako policies, takže k tomu se pak možná dostaneme později. A jdem si asi hrát s tím, s rabitem posílat do něho zprávy s aplikacem. Takže máme nainstalovaného rabita, já jsem si tady hrál trošku víc, takže já tady toho mám maličko víc. A první co, tak si nainstaluji rabita a v konfigu si ho povolím. Tady si dám extension rabitmq. Jo, zrovna. Já nemám rád ten mod, takže já to zvětším tady přes písmo, fonty. Načti se. 16 by mohlo stačit, ne? Já to vidět dobře? Má někdo problém? Lidně, když dáš 20, tak se asi nic nestane. Aby se tam vlezlo. Já mám rád dlouhý řádky. 18. Co? Jo, to bude v pohodě, ne? Dobrý? Jo. Takže si v extensionách si povolím rabita, který mě tam vytvoří novou konfigurační sekci. A já si většinou dělám to, že si toho rabita dám bokem, přes include. Protože on jako ta jeho konfigurace je fakt dlouhá a dokáže fakt jako nabobtnat. Takže já si ho dám jako bokem. A abych nemusel přepínat další svobody, tak jsem si tady rovnou udělal servisy, které jsou jako relevantní. A nastavuju producery a konzumery. Producer má nějaký jméno a říkám, do jaké exchange pushuje. On ten plugin, já jsem ho jako jedna ku jedné jsem ho přepisoval podle Symfony Bundle, takže tam mám úplně stejnou strukturu té konfigurace, která jako teďka zpětně mi nepřijde úplně dobrá, ale tím se asi teďka moc zabývat nebudem. A pointa je, že já si můžu teoreticky tu strukturu, no prakticky si můžu tu strukturu vygenerovat i z tohohle, takže já jsem třeba udal to, že já stejně definuji ty queues a pak si je můžu normálně vygenerovat a pak si je jako vyexportuju přes rabita, přes definice, abych je jako zaverzoval. Takže on mě umí pak přes nějaký konzole command je vygenerovat. Takže já tady mám producera s e-mailama, řeknu mu do jaké image exchange pushuje a tady mám pak konzumera a konzumery pouštím přes konzoli a řeknu, hele, prostě se pusť konzumer a on ví, že má vytvořit prostě instanci nějakého objektu consumer a má ten consumer pro každou zprávu volat tuhle službu a tuhle její metodu. On si ho prostě vytáhne z konfigu jako službu, proto mám tady dole zaregistrovanou. A další věc je, že já si tady tím pádem zaregistruju konzoli a teď bych měl jako mít možnost, pokud jsem to nerozbil včera, tady zavolat si Data Fabric. A s trochou štěstí to něco udělá. Já se teďka podívám sem. Tak tu mám queues založený a exchange. A jestli teď podívám to e-mailu, tak tady mám nadefinovaný e-mails high, jakože vysoká priorita, ale jako nízká priorita. My jsme to třeba v RallyCloud a Mailu použili na to, že high byly objednávkový potvrzovací e-maily a registrace a low byl prostě mailing list, takže jsme tam nalili třeba prostě stovky tisíc jako zpráv a spam jel, ale nebrzdilo to odesílání prostě objednávkových e-mailů, protože jsme měli dva workery. S tím, že když třeba by to trvalo dlouho, tak já si potom můžu udělat to, že pro ten e-mail slow, tak si pustím ten worker třeba 10x. Ale je to prostě v 10 workerech se tam prostě tlačí do SMTP na ty maily a generují se. To pak záleží na tom, co jste ochotní do toho investovat za výkon. A jak je to pro vás důležitý. Takže jsme se teďka i pomocí toho příkazu, který se jmenuje Setup Fabric, tak jsem si tady vygeneroval to schéma a teďka si můžu do toho pušnout něco. A přemýšlím, jak ten ušel, tady mám nějaký bin.
A protože tě mám zaregistrovanou tu mail queue, tak já si... To mě strašně sere, to by mohli opravit. Tak já si tě vytáhnu z kontejneru tu službu té mail queue. A já jsem si tady jako sám napsal, sám jsem si jako řekl, že budeme mít tady takovýhle API. A první, co ona dělá, tak ona se vytáhne z kontejneru connection. Ten connection, Rabbit extension nakonfiguruje ten connection tak, aby obsahoval v sobě odkazy na služby, které jsou vygenerované tím extensionem. To znamená, že když bych se tady podíval třeba na ten, což je asi docela zajímavý podle mě. Tak on tady generuje jako službu, která se jmenuje consumer, která je podle toho jména vygenerovaná, dostane ten connection a dostane nějaký to nastavení, které prostě výchozí, nabinduje se tam kdyby, events. A tady pak to connection, on si do něho hodí prostě mapu těch služeb a je to lazy. To znamená, že já když si tady pak vytáhnu v tom email queue z toho Rabbita, si tady vytáhnu get producer, tak je to lazy. Já bych jako teoreticky si mohl vytahovat čistě toho producera, ale musel bych udělat to, že bych ho jakoby nakonfiguroval podle názvu toho služby, že se tam má předat přímo. A já jsem jako línej, takže já to dělám takhle. A tohle pak jako koresponduje s tím Rabbitem tady v těch producerech. A já stejně, tohle je už standardní metoda na té producer klase. A první argument je, že nějaká zpráva, string, pošlu nějaký string. Další argument je routing key a pak jsou additional properties, který jako tam můžu ještě k tomu něco nastavit, něco přetížit, tam jsou nějaký metadata k tomu. Takže já si tady vezmu tuto zprávu, kterou tady přijmu v argumentech, zabalím si tady do pole, že se nekoudnu a teďka tady mám ještě nějaký flag, když je to high priority, tak to jde do email slow a když je to low, no, když je to low priority, tak to jde do low a když je to high, tak to je do high, já mám to naopak, že jo. Jo. Tak teď je správně. Fajn. A teďka je tady udělám to, že stej. Napovídej. Co se ti nelíbí? No, rozbila se cache, sakra. No, to nevadí. A to nebudu restartovat, to by bylo na dlouho. Takže tady si řeknem prostě třeba tu. High priority false, necháme tak. Někdy, kdybych to jako pustil, tak by to teoreticky mělo publishnout novou zprávu do té queue. Ono se to obnovuje každých pár vteřin a je tam. To znamená, že on šel, vzal si tady ten exchange emails a jak je tady ten routing key, ten argument routing key, tak on tam, protože to je low priority, tak on mu dal routing key email slow. A protože tady mám binding email slow, jde přes routing key do email slow, tak se to poslal do téhle zprávy a tady mám teďka jednu zprávu, kterou můžu zpracovat. A já většinou to dělám tak, že to mám jako v jedné té kláse, možná by bylo čistější to mít ve dvou, asi určitě, ale ono to zase tak moc ničemu nevadí. Takže já tady mám tohle je metoda, která je nedefinovaná v tom konfigu. Mám tady ten config, callback, vydáme tu službu, zavolá to proces. To je tady tenhle proces. A přijmu tam tu message. Já si tady musím decodenout. A tady mám tu zprávu v tom poli. Další věc je, že ty, když jako píšu konzumera, tak bych měl implementovat tenhle interface. Ten interface totiž definuje tady ty čtyři konstanty, které jsou jako hodně užitečné. A oni říkají, co se s tou zprávou má udělat po tom, co se zpracuje. On, kdyby Rabbitem queue by default ty queues, nevím, jestli je to úplně default, ale vím, že to minimálně fixuje, kdyby Rabbitem queue, tak tam nastavuje, že prostě by default musíte potvrdit, že se ta zpráva jako přijala, ono jak jako z té fronty nevyhodí. To znamená, že když zdechne v průběhu, tak prostě se pošle do toho workflow znova.
To znamená, že třeba je to fakt jako výborný na to, když chci dělat nějaký HTTP requesty, jako mimo systém. My jsme tam hodně dělali třeba komunikaci s externíma systémami. Prostě pošli objednávku do logistiky. Tak ne, aby se dělala komunikace s externím HTTP nějakým apičkem, jako v tom samém requestu, který prostě ten zákazník odešel objednávku. Pošle se prostě IDčko objednávky do fronty logistika a worker si vytáhne IDčko objednávky, vytvoří tu zprávu, ten JSON. Takže on může klidně i vytvořit, já tam, my jsme dělali většinou to, že jsme posílali jenom IDčka, on už ten jako věděl, co má dělat. A on to jako vytvoří tu zprávu a IK to tam jako pošle. A když mi to jako zdechne, tak můžu to buď to nějak se snažit handlovat, anebo prostě řeknu, hele, zdechlo to, nezvládl jsem to a pošlu prostě self-return reject track you. To znamená, že se to nezvládl zpracovat a hoď to zpátky do fronty. Nechci to jako teďka, jestli se to stane. Já mu to přijde znovu. On to zkusí třeba 10krát a pak to třeba vyjde. Takže tohle je věc, kterou pak nemusí dělat ten request s tím jako od zákazníka, co poslat objednávku. To je to, co dělá ten worker. A je mi jedno třeba, že se to byla na 5krát, protože vím, že se to eventuálně povede. Když ne, tak pak se stávají takové blbý věci, že když tam máte jako neohandlovanou situaci, tak se vám ten worker třeba točí a spamuje vám jako logi. Když máte jako hodně blbě napsaný, tak vám třeba zaplní disk. To se nám povedlo takhle zaplnit, no dáme jídlo. Volali nám, že jako spamujeme a že jim volalo stable, že jim dochází místo na disku. Co se taky stane. Takže je potřeba to trošku hlídat, co to dělá. Proto třeba je dobrý jako chytat tady spoustu výjimek a konvertovat je na logi, když je to výjimka, kterou znám, neukládat vždycky tracy. Takže tady mám nějaký proces, tady mám jako jednoduchý poslání e-mailů do souboru samozřejmě. A to jsem netestoval, tak uvidíme, co to udělá. Teď bych jako měl mít možnost takhle pustit ten konzumer, se dělá tímhle příkazem. A ten konzumer si vytáhne tu správnou službu podle toho jména. To znamená, že já tady mám konzumer tenhle, email slow to byl. Tak já mu tady dám jméno email slow. Ještě něco nás tady zajímá. Debug strašně spamuje. Jo, tak to. Tak já tady pustím a řeknu mu message 1. Zpracuji jenom jednu zprávu. Což je taky užitečný parametr. My jsme třeba měli většinu workgroupu puštěnou třeba z message 500 nebo message 1000. A on udělá to, že zpracuje 500 zpráv a ukončí se. Je to taková jako naivní ochrana před memory leakama. Kdyby jste měli fakt jako blbě, tak je to jedno, protože on se po 500 zprávách ukončí a pustí se znovu. Takže já taky řeknu, zpracujeme jednu zprávu a pak se ukončí. A protože to nic nepsal, tak můžeme doufat. Podíváme se, jo, tady byla zpracovaná. Acknowledged. A když se tady podíváme do logu, tak by tady teoreticky měl být soubor. Jo. Je tam soubor, ale jinak než jsem si myslel. Jo, mám tam moc těch lidí. Jo, tak to můžeme zkusit znova. Pošlem si zase do fronty. Pošlem to a pustíme ho znova. A e-maily. Výborně, poslali jsme e-mail. A teďka jako kdybych chtěl, tak já si teď dám třeba for i. Nula. A jdeme jako spamovat. Že posíláme mailing, tak rádi spamujeme. A valí to. A já jsem se nestihl ani přepnout do toho rabita. Jsem chtěl ukázat, jak tady pěkně roste. Jakože, já to pustím ještě jednou s timem. Myslím si, že... No, publikovat 10 000 zpráv za vteřinu a půl, no jako nic moc. Ale tak jako bych řekl, že na běžný použití to bude stačit, ale k tomu se dáme za overhead a že se tam ještě startovala na té aplikace. Můžeme si tam kolem toho dát timer. Dalších trošku. No, 1,3. To budou asi vteřiny, co? No. Tak teď jsme tady jako docela zespomali tu frontu. Docela se drží.
A můžeme kopnout, kolik toho zažralo místa? Asi moc ne, když jsou tam takový stupidní. Stupidní zprávy. In-memory, persistent. Message body type. No, nějaký 2 mega, jestli se nepletu, by to mělo sežrat. Ten proces si taky něco žere. No, jako není to špatný, jakože dej se, my jsme přesto fakt jako valili strašný množství zpráv a úplně jako bez problémů. Jakože viděl jsem nějaký talky, kde jako někdo říkal, že mu to zdechalo, když tam posílal moc zpráv, no tam byly moc dlouho. Mně se teda jako nestalo, že by tam ty zprávy byly moc dlouho, takže tohle nemám jako ověřit, ale prolívali jsme přesto fakt jako velké množství a nikdy s tím nebyl nějaký problém. No a teďka jestli, prosím? Do té zprávy dáváme odkazy na ty maily, nebo IDčka těch, kteří jsou připravených mailů, nebo lze v té zprávě, je tam zabezpečení přímo v tom Revitu, nebo v tom protokolu měsíční message queue takový, že to může obsahovat i relativně citlivý data, jako jsou přímo zákaznický maily. Tak on to nemá jak poznat, jo? Co tam, to ještě string pro něj. Komunikace, takhle se zpřesnil. Tak my to používáme jako interně a tam ten connection jde nastavit, aby to MQPčko komunikovalo přes zabezpečený případ. Takže můžeš jako i mimo server. Jde to. To lze používat nějakým detašovaným serverem, někde vidíte. Jde to přes síť určitě a jde tam přes jako nějaký fakt jako šifrovaný spojení. Je tam fakt jako... Jo, to je samozřejmě rozdělaná kultura. Nějaký prostě... Jak se to jmenuje ta hruza? Connection. Je to nějaký prostě connection SSL-kovej. Jo. A tam si prostě, teďka si nepamatuju přesně, jestli tam mám pro to jako konfigurační sekci, ale při nejhorším si to prostě vyměníš přes servis v konfigu. Jo. Je to fakt jako, my jsme to měli jenom v rámci jednoho serveru, takže my jsme to nějak jako neřešili. A velikostní fronty, prostě můžeš tam naspat celý. My jsme dělali to, že zrovna u e-mailů, my jsme je tam neposílali jakože jenom IDčka poslali tenhle mail. My jsme vygenerovali celý tělo toho e-mailu s HTMLkem. A takový ty věci, co jsou k tomu potřeba, jako od koho, komu, celý to HTML toho e-mailu a i s tím textem, jako vůbec jsme se s tím nesrali. To jsme tam narvali úplně celý. A on prostě jenom tohle vzal, jednak u jedné to nalil do prostě ten mail message a poslal to do senderu a čau. Takže ten worker, co pak jako posílal ty maily, úplně jako bez problémů, tak jsme fakt jako přestali desítky, stovky tisíc mailů a ani neškytlo. No tak ono to odpovídá velikosti té tvé zprávy, že? Nemá to na vás nějaký... No, nebyl tam žádný šilný overhead, jako. Nikdy jsem neregistroval, že by tady... Jakože ono samozřejmě, my jsme ty workery na to poslání mailů měli puštěný třeba 4. Takže on to jako zpracovával zhruba stejně rychle, jak jsme to napušovali. Ale když jsme tam třeba měli jeden, tak se to fakt jako naplnilo do několika desítek tisíc a pak to jako posílal postupně. A nikdy jsem si jako nevšiml, že by to vyrostlo do nějaké jako fakt nebezpečné velikosti. A tam jde nastavit nějaký horní limit té ramky a mám pocit, že on si to pak jako umí odkládat na disk, že to ani nedrží v ramce, co nepotřebuje. Nebo něco takového, co to vymístí, ale... A doporučoval bys třeba použít na serverizaci, třeba kdyby se vytvořil celý ten mail objekt a serializoval ho, poslal do fronty, co vytáhle... Hele, tohle serializovat ten PHP objekt je naprosto v pohodě, za předpokladu, že jsi si jistý, že ten klient, co to bude odebírat a zpracovat, bude vždycky v PHP a bude tam mít stejnou klasu. My třeba jako jsme vždycky měli workery psaný tímhle stylem, že tam prostě máš tu queue, že tady máš publish proces, a třeba nějaká ta logika byla jako bokem, takže tady prostě bylo jenom to samotné, že to vzalo ty data, nasetovalo do nějaké prostě modelové třídy nebo nějakého connection a ten se prostě pustil a ohandlování výjimek a to celý. Takže ta třída samotná jako nikdy neměla víc než třeba pár set řádků max, třeba 200-300 a jako víc ne. Takže podle mě, jako my jsme to řešili takhle, ale když pak jako reálně chceš to jako vyměnit za něco nějakého jiného klienta v jiném jazyku třeba, tak už tam nemůžeš posílat serializované objekty. Takže to záleží na tobě, jak si to prostě vymyslíš. On ti jako rabit v ničem nebrání. My jsme dokonce tam posílali některé objekty serializované, protože to bylo jednodušší. Takže pak si váš serializa a nemusíš to mapovat. A já jsem chtěl pustit ty workery, že já si udělám takhle 4 terminály v příšce. Já to vlastně
A já ho trošku zpomalím, aby jako fakt jako ty maily posílal. Čekej, uslí. Mikroseconds. Dáme tam 200 pro začátek, tak aby to nebylo úplně jako, aby to nezmizelo tak rychle ty zprávy. No, 100 mikro. Dal by 100? Když tak to pozabíme. Dám jich tam takhle 1000. A pustíme to. Já si tam ještě skopíruju asi... Jo, já si tam skopíruju jeden listener. Consumer state. Ne, počkej, já si nechci skopírovat tady tuhle jednu klasu. A zaregistrovat si ho tam, protože my jsme měli ještě v rohlíku klasu, která jako na debug, na lokalost. Abych si tady mohl... Logger, eventy... Tohle by mělo dělat to, že... Jo, to si zaregistrujeme lokálně. To jsem teď smazal. Jo, logo. Já jsem si tam nainstaloval, ale... Já se tam vyhodím, to bude jednodušší. Logger. Já nechci, aby writeoval to logo, já chci, aby printoval. Message. Echo, fuck you. To je jinakší, to je state. Já jsem chtěl udělat, jo, tady mám někde listener na to, že mi vypisuje, jo, zprávy. To je tenhle. Aby jsme mohli fakt jako koukat, že tam zprávy lítají, aby to nebylo jenom, že čekáme na prázdnou konzoli. Jo, tady vezmu output. Ten by měl už, doufám, že to on, ten by měl vzít ten symfonní output a vždycky, když otevře zprávu nebo rejectne zprávu, tak by měl jako vypsat informaci. Takže snad to bude fungovat. Nebo ne. A jo, otravný. Se jmenuje ten output. Fuck it. Asi tady bych byl odsaď. Teď už bych mohl dělat, co bych chci. Jo. Když tady pustím, tak vypíš se zprávy. No, už jich zpracoval dost 1000, no, jsem ani nepustil. Asi je ten zpomalení moc pomalý. A nebo tam jsou, jo, já už vím co. Já tam dám tady takhle. Aby ten tak jako, aby se bavil. A když to dopíšu, tak on to určitě zpracuje.
hraj si. A já tady upravím ten test. A budu tady generovat nějakou... Já ti zprávu. Jo. Tady to... Je vidět, že to tam poslá ten spam, tak tady dáme takhle. Aby tam bylo vidět, že tam padají různé zprávy, aby to tam neblíkalo blbě. Ještě to pustím. To je spam. To je ta 10 000. Jo, to mám pod nuly. Tak to 970. No. A vlastně to ještě jednou. A tady by měla pěkně lítat ty grafy. Až to vůbec se s tím nepřekreslit. Já to dám na díl. To asi... Ne, nebudem počkařit. Pěkně, pěkně val. Neumřeli už? Ne, furt spamuju. A teď, kdyby ty čísla tady měly trošku vyniknout. No, a to je pak zajímavá věc, že tam v konfigu je takové nastavení. Tady, který jsem tady QoS, což je zkrátka pro Quality of Service. A ten protokol umí udělat to, že on tomu workeru pošle 5 zpráv zároveň. To znamená, že ten worker čeká na zprávy a místo, aby jako vždycky táhnul jednu, tak on jako přijme 5 a hnedka jako zpracuje a přijme dalších 5. Takže jako on potom reálně tady se tváří, že jich jako zpracovává vždycky 20 zároveň paralelně. A nestíhají zpracovat spam. On ještě běží. Já jsem si říkal, proč to roste. Asi to chce víc workerů. Ha, necháme si, ať si hraje. No a takhle to funguje. Takže si tam posílám zprávy a zpracovám si je paralelně. Schéma. Ještě jsem chtěl kouknout na RPC, který jsem si teda popravdě nepřipravoval, protože jsem si chtěl otestovat, jak dobrou mám dokumentaci, ve které to mám popsaný. Jestli na to přijdem během chvilky. Jo, a další věc důležitá, na kterou jsem přišel, tak je tady ten idle timeout. On totiž, ten worker, jak se jmenuješ? Rabbit consumer. To je nějaký ten consume command. A ono mi dělá to, že on jakoby se zaregistruje na takový ty systémový signály přerušení. To znamená, že já ho pak nemůžu takhle jako zabít, když mu to zakážu. Respektive nemůžu ho takhle zabít uprostřed zpracovávání zprávy. On dospracuje tu zprávu a pak si ho končí. A... Default signals, jo. Default signal, to je to zapnutý by default, to znamená, že když je ta extensiona povolená, tak se tady na to zaregistruje. A kdyby ta zpráva jako se zpracovávala dlouho, kdybych tady v tom email queue tady prodloužil třeba na 2 vteřiny a zrobil jsem. Co? 2 vteřiny jsou 2 vteřiny. To jsou mikrosekundy. A jo, to je. Takže sleep. Tak a teď, když ho tady dám, tak on jako jednou za 2 vteřiny jednou zpracuje. Takže jako teďka zabiju, tak by se měl, já se nevím, trefí. No, já se nevím, trefí. A teď bylo vidět, viděli jste to? Teď jsem se konečně trefil do toho, když rovná zpracoval v tom sleepu. A nemůžel hned, čekal. Takže já tam dám delší, to je, proč se do toho můžu trefit. On vypisuje, když ho přijme, jo, takže. Co to nemůžu trefit? No budete mi muset věřit, protože nedrží se mi to na simulovat. Nebo tam možná já tam, že bych neměl tu extension povolenou? Zkusíme si tady dát breakpoint. Když se...
Jo, nastavuje. Tak, zpracovej. Nejde to. No, to je blbý. Počkej, to bylo hlapovalo jináči signál. Asi nebylo dobrý, je to C-čko. Jo, a jo, já jsem ho zabil C-čkem, poslal jsem mu signál, ať se ukončí. On se neukončil, on skočil do tohohle. A tam je nějaká podmínka na to, že když konzumuje, tak prostě se ukončí, až to dokončí. Takže on ten signál si ho uloží, on si pamatuje, že ten signál přijal, ale ho nespracuje hned. A až v momentě, kdy jako proběhne ten cyklus, že se dokončí zpracování té zprávy, tak jako dojde do tohohle a až teďka jako se koukne, jo, já jsem vlastně chtěl zdechnout a tady ukončí spojení, normálně jako čistě, prostě zavře to. Když se tady ještě podívám, tady jsou otevřený connections. Ten rabit mě tady vypisuje, že jsem jako připojený, že to running. To nechám jako doumřít. A tady mě zmizne ta connection, na kterou tady doufám, můžu nějak jako koukat. A channely by měly vypisovat, myslím si, že co to odebírá ty connectiony. Jestli si správně pamatuju. Když se něco z debugu s tím, tady by měly v těch channelech vyskočit. Jo. To je něco tady odebírá. Nějakého nastavení, ale tady vidí. Ale konzumer tak a Q. Takže tady je pak možný se jako toho rabita zeptat, jaký běžou fronty. Což je dobrý třeba na nějaký monitoring. My jsme na to měli monitoring, že jestli se ta fronta moc neplní. A když se moc plnila, tak to prostě posílalo warningy a nějaký e-maily. A my jsme prostě se šli podívat, proč jako se ta fronta plní. Což mohlo znamenat, že třeba, když to bylo nějaký jako HTTP requesty, tak mohli třeba jako ta externí služba být jako dole. A třeba jsme jako neměli správně ošetřit nějaké logování tohohle stavu, ale že prostě šlo, jakože monitorovali jsme přímo i to, že ty důležité fronty, že se nepřeplňují a že je něco jako skládá zpracovat, což byla třeba ta logistika, což je jako hodně důležitý, aby se vždycky objednávka poslala do logistiky, aby se na to nečekalo. A pak tady mám už jenom takové hračky. A chtěl jsem tady ukázat. Jo. Takovou ukázku toho, jak to už pak vypadá jako v aplikaci, kde mám prostě kompletní jako ošetření všech těch průserů, co se tam můžou stát. A mám tady pak, tohle je bez klása, takže tady mám frérský inject metodu použitou, abych nemusel přes konstruktor. A tak si tady vytáhnu nějaké věci, co budu používat. A tady je, všimněte si, že tady mám použít tady AI Entity Manager. To znamená, že my jsme v těch workerech běžně používali Entity Manager. A mám tady použitý ten PSAP-ový logger monolog. A tady máme tu append, pošlu ní objednávku. A všimněte si, že on si z té objednávky vezme akorát to IDčko. A pak tady mám nějaký retry counter. Protože my jsme to chtěli prostě zkusit několikrát. A když se to nepovedlo, tak prostě poslat nějaký warning do logu, na který už jsme pak my reagovali. A tady v té zprávě není jako nic důležitého, co bychom jako nemohli přijít. Je tam prostě nějaká IDčko objednávky, kde je tam možný kdykoliv pušnout znovu. Takže to je jako příklad, jak jsme workeru, který zpracoval objednávky. A dělal třeba od tohohle, pak jako dědil třeba ten s tou logistikou. Takže já tady pošlu tu objednávku. Tady mám ten retry counter jako výchozí nula, takže tam mám append order a pak jako procesuju. A zkusím si to dekodovat, tu message. A teďka mám ten request, což tady tohle. On byl pojmenovaný. Když vyletí JSON exception, to znamená, že se tam dostal blbost, že tam někdo pušnul nějakou píčovinu, což se občas stávalo, že když někdo šel a jako přes management plugin tam jako normálně tu zprávu vložil ručně, tak jako třeba ten někdo psal ten JSON ručně jako já před chvílí, ale když tam máte víc jak jeden klíč s jedním stegovou hodnotou, tak je docela velká šance, že to jako poserete. A když pak jako začne ten worker spamovat zase ty logy tou tracy, jakože že plní ten disk, tak to jako není úplně ideální, tak tady prostě pošlu error a rejectnu to. Což znamená, hele, ta zpráva je úplně špatně a já to zpracovat nebudu a nedávej to už ani nikomu dalšímu. Takže prostě čau.
Já jsem si vytáhl obdr. Co? Vy jsi chtěl, aby se třeba jako 10krát nějak zkusilo? No tohle je zrovna zpráva, která je prostě malformed. A ten JSON exception tím myslím dokonce řekne ten content, teď se nevím jistě. No každopádně poslal, to je prostě případ, kdy tam pošleš úplnou píčovinu, kterou jako nejde ani naparsovat. Takže prostě to rejectnu, že? A pošleš tam error do logu. A ty repeated mám jako za chvilku tady ukázaný. Tady si pak vytáhnu order ID, třeba u doktríny. A tady je dobrá věc myslet na to, že ten connection se může odpojit, že tam je nějaký timer. Ten worker může běžet celý den bez toho, aniž by do něho přišla nějaká zpráva a jenom čeká na tu zprávu. Mezitím se vám za celý ten den ten connection odpojí. Zrovna v doktríně je na to metoda ping, která koukne, jestli to spojení je aktivní nebo není. A když je, tak tady nějaký close a connect uvnitř toho connection prostě refreshne to spojení. Tady si vytáhnu repository na tu objednávku, vytáhnu si order a když jsem našel order, tak prostě warning, že tam někdo poslal blbost a když ti najdu order já, jako já, který to zpracovávám, tak asi nemá smysl tam poslat znova. No prostě to pošlu jako warning do logu, že je to blbost a zase to rejectnu. Protože jinak by se tam akorát točila ta zpráva a on by ji nemohl prostě najít. Takhle vím, že se na to mám podívat, takže tam zprávu třeba mám pošlout znova nebo zjistit, jak se tam dostala IDčko, který neexistuje. Další důležitá kontrola, kterou tady jako potřebuju, tak je, že to má uživatele. Když to nemá uživatele, tak prostě se na to vykašli. Order has new user, čau, reject. Jsme tady měli pak takovou kouzelnou metodu passwordless login, které jsem dal akorát IDčko a ono to do toho systémového uživatele prostě narval tu identitu podle IDčka toho uživatele. Takže pak si ta aplikace myslela, že ten uživatel nemá přihlášený a mohl jsem prostě třeba používat fasády z webu, jakože normálně z kontroleru. A tam, kde je něco, co kontroluje prostě toho uživatele jako systémového, co jako kouká na to, kdo je přihlášený, tak jako si myslí, že je přihlášený ten uživatel, co zpracoval tu objednávku. Pak tady mám nějaký proces order, což je jako abstraktní a implementuje ten potomek. A pak tady mám vydání výjimek. Měli jsme nějakou custom database deadlock, která teďka myslím už je dokonce přijmout doktríně snad konečně. A tak když jako tam nastala, tak prostě deadlock fuck it, restartuj se. To je pak tady metoda za chvilku ukážu. Tady potom ještě jinakší případ, když je to nějaká syntaktická chyba, tak podle toho, co to je za message, tak tady už jsem použil Tracy Logger. A teďka bych to mohl s novým monologem udělat takto. Add the error, get message, exception. Tohle je nová syntaxe monologu, která umí teďka jako uložit tu výjimku a použije k tomu Tracy. Takže já si nemusím jako něco staticky trapně tady volat. Můžu si prostě hezky přes systémový logger, který mi to pošle tam, kam já si nastavím systémově v konfigu. A vyrenderuje mi laděnku, protože jsem tam poslal tady parametr exception. A to je nějaká message. A restartuju job. A pak tady mám úplně nejvíc generickou message. Tady bych si taky mohl zase hodit takhle. A jo, tady jsem měl ještě channel nějaký, no to je schválně. Nachávám to. Takže třeba takhle bych to mohl napsat. Takže logger. Ono to bylo ještě takhle jednu věc zmíním. Tady mám jako metodu getQueue, která dělá to, že já si ji přetížím a můžu odebírat z různých queue. My jsme třeba samotné zeslání objednávky měli asi v 6 queue. A měli jsme tam jako 6 různých workerů, který zpracovávali 6 různých úkolů. Logistika, e-maily, prostě nějaký prostě mail či poslání do externího systému a taky jako blbosti. A tady přes tu queue jsem si prostě řekl, kterou queue bude zpracovávat, kterou tady potom proces nutí ten order, to samotné zpracování. A tady jak mě vytáhne ten repository, mě vytáhne tu order, tak já si tady pošlu do toho procesu. Případně si tady můžu poslat nějaký další jako pole hodnot. To jsme použili v každé chvilku. Potom tady mám ten restart. Ten restart tady jako obecně spamoval nějakou zprávu. Podle toho, kolikátej to byl jako request, kolikátej to byl jako pokus. A restart job, jo. Tady to není vidět, takže já to zalomím. Ne, to není vůbec nic s trabitem, to bylo jenom o tom, že my jsme chtěli počítat, kolikrát se to zkusilo. A chtěli jsme zkusit třeba, aby to jako zkusilo třeba jenom 3x, 4x. To je nějaký threshold prostě,
kolikrát to zkusíš. A myslím, že dokonce tady mám konstantu, ne, někde byla nějaká konstanta, přes kterou jsem prostě řídil, že hele, už se na to vykašli, prostě to zkoušíš moc hodněkrát a už tam nepušuji. Takže tady byla prostě nějaká podmínka na ten letter counter. A tohle jako není věc, kterou by měl ten rabík přímo, takže tady jakože prostě pušnu novou zprávu, která se zařadí ne teď tam, kde ten reject má takovou nevýhodu, že on to hodí zpátky a hned, když to zase pouští tam jako do toho worku hned. On jako nezmění pozici, na který ta zpráva je. Znamená, že když tam máte jednu zprávu, která haže chybí, tak on se on točí hnedka na té špičce toho worku a ty ostatní zprávy, které by možná prošly, tak jsou jako ok. Na to pak taky existuje řešení, když si ukážeme jako za chvilku. A on to tady napsaný někde. Takže my jsme to, v tomhle konkrétním případě jsme prostě chtěli mít nějaký counter těch pokusů, aby se na to prostě po těch x pokusech vykašlo. Aby to neskoušel třeba 100x, než se použije ten rabbitův výchozí mechanismus, ale prostě to jsme měli takhle my. A pak tady mám kontrolu, jestli je rabbit, jestli je entity manager open, tak jako když není open, tak prostě tady vyhodí nějakou terminate exception, kterou chytá pak ten ta integrace moje do nete, ten, kdyby RabbitMQ to chytá tu terminate a nějak jako gracefully to prostě ukončí. A důležitý je, že entity manager obecně není dobrý se snažit jako oživit, když už se jednou zavře. To znamená, že když jako během flušování vyletí v něm výjimka, tak on, ten unit of work v něm se může dostat do nějakého blbýho stavu. A není dobrý se ho snažit obnovit. Takže prostě když není open, to znamená, že když v něm vyletěla nějaká výjimka, tak prostě zabiju celý worker a nechám ho prostě restartovat celý ten proces, aby naběhl znova. A když jako v něm není žádný průsem, tak jenom jako rejectnu zprávu a nemusím jako restartovat ten worker, protože ten entity manager může použít na další zpracování zprávy bez toho, abych ten worker musel restartovat nebo nějak se snažit jako to hackovat. Další důležitá věc je finally. Na konci každého zpracování zprávy se vyčistí entity manager od těch entit, který zpracovával, a vyčistí se identita a odhlásí se uživatel, který byl tady přihlášený z té objednávky. Takže prostě tady ve finally vždycky jako vyčistím ten stav, který tam jako nastolil ten worker na začátku. A když se pak tady podívám na tu implementaci nějakou, co jsem tady si ukázal, tak tady je prostě pushování do MailChimpu. A tady to vezme nějakou službu prostě sync to MailChimp, který tady má event on error, abych si tam mohl dát vlastní alert nějaký. A pak tady mám to process order. On tady přijme tu objednávku a přijme tady ty options volitelný. A ty jsem si jako poslal pole z toho frontendu, protože to jsou nějaký parametry z query, co se tam prostě mělo ze session nebo z něčeho. A musel bych to buď ukládat do databáze, nebo se to pošlu tady do tohohle. Že já si vytáhnu tu kampaň, e-mail a prostě zavolám si tu službu externí. Hodím si tady info, že to prostě byl ok, a pošlu ack, jakože hele, zpracováno, všechno je v cyklu. Tam není silná kontrola, takže teoreticky můžete vrátit true, ale je to taky nepěkný, lepší je vracet prostě tu konstantu, protože tam to je čitelnější a je jasný, co se tam děje. A tady pak je vidět, že jsem prostě řekl, že taky bude tady submit order, MailChimp. A ještě jedna věc mě teďka napadá. Tady si možná všimnete, že tady vytahuju ten reference znova, ve který nemá takovou feature, že ona vám umí vrátit referenci na objekt, aniž by ten objekt existoval v databázi. Takže já si tady nemusím nějakým způsobem ověřovat, že prostě třeba mě třeba spadla databáze nebo něco v tomhle spojení. Abych nebyl schopný vytáhnout tu entitu jako čistě, jakože doma je dotazem, ale já to nepotřebuju, já potřebujem IDčko. Takže já si tady vytáhnu referenci, hodím si to do appendu a stejně to order tahá jenom IDčko. Takže mě to jako fuk, takhle si jako můžu poslat proxinu. A tady mám zase ten produce, JSON encode, a tady jako routing key používám název té queue. Takže když bych třeba pak ukázal tady v tomhle, ten exchange, submit order, tak tady mám tyhle různé fronty a mám tady tenhle routing key. A on to tam prostě jako pošle do toho různého. A mám jenom jeden exchange, který se jmenuje submit order a přes něj to prostě já routuju.
Jo, a teďka vám tady asi něco nakomituju, ať si to můžete proklikat taky. Tohle jsem chtěl... Tohle... To ještě mám test, Q... Bordel... To rozdělím, já se to můžu dělat. Já jsem tam teda jako si nainstaloval víc věcí, protože jsem si hrál ještě s ostatníma knihovnama na Rabita, jaký existují, takže je mi trošku bordýlek, ale to se asi nelakejte. Můžete asi plnout a vykopírovat z toho a nějak si s tím jako pohrát. Producer. Já tohle chcem ještě pojít. Tam jsem na ten konzol, když jsem tady. Ještě tenhle tam chci vidět. Teďka třeba, co jsme hodně používali, tak my jsme tam měli jako queue, přes kterou jsme synchronizovali data jako z databáze do Elasticsearche. A to se dělalo tak, že my jsme měli nové queue, takovouhle podobnou, a ona si vždycky uložila IDčko, nějaká entity, ID, a vždycky, takhle. Tady bylo prostě obecně nějaký get class, entity a ID bylo ID. A to se prostě pušlo do té fronty. A teď na druhé straně byl prostě ten worker, který si vytáhl tu entitu z databáze a vytáhl si jako nějaký dozemý podgraf. To bylo jako zajímavý, relevantní věci, které jsem chtěl prostě serializovat do toho dokumentu, do toho Elasticsearche. A pak ho tam jako pušnu. No jenže, ono to má takovou nevýhodu, když jako pushujete, jakože takhle jako publishujete zprávy do Rabbita nějakým listenerem během flushování doktríny, má tu nevýhodu, že on to začne zpracovat dřív, než vy komitnete tu transakci. On je tak strašně rychle, že on se do toho pustí, to projde přes prostě ten push do toho Rabbita, půl do toho worku tak rychle, že se nám nestíhala dokončit ta transakce v doktríně. To znamenalo, že on tahal starý data a pušoval do Elasticu starý data. Což jako obecně není úplně ideální. Takže my jsme vymysleli takovou věc jako buffered queue. A ta dělá to, že ona implementuje kdyby subscriber. A to je zároveň i consumer. A vezme si exchange name, Rabbita a entity manager. A teďka tady se subscribe na application on shutdown. A jako synchronizace té databáze s tím Elasticsearchem jako je use case, který jako chcete mít aktuální data, ale není to prostě nic mission critical, aby se jeden request jako posere, že tam máte prostě jeden jednoho produktu, třeba jako chvilku ty špatně data a za chvilku to tam prostě pošle jináčí request, který taky updateuje ten produkt. Tak jako ono to není zase taky průser, takže nás jako netrápilo, že tam existuje nějaká šance toho, že se to prostě nepošle do toho.
A funguje to tak, že já z této entitu označím jako Mark Delty. Vytáhnu si její IDčko, tady, hodím si ho do mapy, pod nějaký typ. A tady si můžu k ní přidat nějaký jako dodateční data, nějaký flagy, který pak jako může ten worker jako přijmout. A mám to tady v tom poli. A tady mám nějaký obecný prepare, který se volá tady v tom flushSync. A to flushSync se volá v momentě, kdy se ukončí aplikace na event application of shutdown. Což už je v momentě, kdy už je poslaná i šablona. A on to koukne jako na ten exchange, jestli tam má nějaký entity, jak když jo, tak si vytáhne producer pro ten exchange a začne to tam sypat. A projde si typy, projde si IDčka, hodí si prepare, hodí si tam typ IDčko, ty dodateční data a pošle tam jako JSON. A pak jako vyčistí ty dirty entities. A já pak tady mám nějaký proces, který může udělat to, že to IDčko s tím typem si zase vytáhne, podle nějakého toho pravidla, že vytáhne si repozitář, vytáhne si podle IDčka, ano, si tam napíšu nějaký DQLko. Tady není konkrétní implementace, protože my jsme tam často měli napsaný DQLka, který to vytahovali optimalizovaný. Tady by si tady bylo kontraproduktivní vytahovat to jako v té objednávce přes to IDčko. Takže tady v tom procesu potom jsem právě udělal to, že jsem vzal ten produkt, nějak si ho namapoval, třeba si položil i nějaký další dotazy do databáze, takže si k tomu si vytáhl zase nějaký statistický data, který by jako bylo extrémně nevhodný počítat na každý hit a třeba jako počet nákupů toho produktu a taky prostě, a to se prostě pušlo. A díky tomu, že se to jako odložilo ten push těch dirty entities až na ten on shutdown, tak jako díky tomu jsem jako se zbavil toho problému, že jsem tu entitu mohl třeba flushnout dvakrát za ten request a udělal to pro každou entitu jenom jednu zprávu a až v momentě, kdy jsme si byli jistý, že je správně uložená, že ta transakce je kompletnutá, že se nebude dělat zbytečně nebo se špatnýma datama. Takže tohle je jako věc, která se rozhodně nehodí na všecko obecně, jakože třeba asi bych přesto nepušoval do té queue na objednávky, to bych si jako koledoval průser, protože něco mě tam v šabloně se vysere a přijdu o zprávu, že jo? A pak jako se klepu, proč se mě neposlal do logistiky. Ale tohle zrovna je takový úskej, kde se to podle mě hodí a kde to jako usnadní práci. Takže to je buffered queue. Další užitečná věc je, tak existuje nějaký balíček. No, tady. Existuje balíček tady tenhle, který teda bohužel závisí na starým Gazel, takže doufám, že se to nějak jako vyřeší, někdo pošle pull request, nebo to opraví nebo něco. Nebo on to opraví. A ten jako implementuje úplně takový strašně malinkatý, jednoduchý, naivní spojení s Rabbitem. A protože jako já jsem línej člověk, tak tady mám prostě nějaký jméno, heslo. A nechtěl jsem to mít v parametrech, chtěl jsem to mít tady v této sekci, protože tady se mi to líbí víc. Tak jsem udělal to, že Rabbit Extension na začátku, když přijme ty parametry, když je zpracovává, tak on si tady hodí do parametr s pod svým jménem. A já díky tím pádem můžu referencovat ve zbytku aplikace. To znamená, že já si můžu dát services a to bylo, já si taky nepovím, jak se přesně jmenuje ta klása. Kouknem. Možná to bude v readme. Jo, klient. To by mohlo být ono, že? Mimochodem, kdo nemáte Nelm plugin, tak Matěj tam včera doimplementovával nějaké nové super věci a jako jde se jako proklikávat z Nelmu, což jako docela se mi hodně líbí. A to není všechno. Jako malá odpočka, taková marketingová. RabbitMQ Management API. Což je mimochodem ještě lepší napovědně, než umí samotný PA Pastor. On tady tohle plný v spisech, dokonce mi se ani neumí. Takže jako frajeřka těžká. No a tady mám toho klienta, tady mám base URL, username a password.
Takže tady tohle nastavovat nechci a nechci to mít jako službu. Tak řeknu fuck you. A base URL zůstává. A pak je tam username a password. Takže by mělo fungovat. Jdem frajeři, takže tohle mám ještě hezčí. Kdybych tady měl mít možnost použít RabbitMQ, connection, user. Teď to přidávání parametrů jsem tam přidával přesně kvůli téhle knihovně. Password a mám pocit, že tam ještě něco s vhostem. Ne, on se tam dával sám. Jo, no to bylo asi dobrý. Asi nepotřeba. Jo. Jo, ten jsem si nepřijal. Tady mám pak vlastní implementaci, která to nějak jako zabaluje. A dám si tam ten vhost 20. Tak. A se mi docela jako líbí, že to je, že to musím mít v parametrech, pro mě to patří. Asi by se to dalo tady do parametru, ale mě se to líbí víc tady. Takže já si tady udělám takhle. Ten, toho klienta si vytvořím state management. A teďka si můžu z aplikace dělat dotazy na cokoliv, co je tady v tomhle. Protože celý tohle je client-side JavaScriptová apka, která používá Rabbitovo API toho management pluginu, toho HTTP API a je k tomu dokumentace na webu Rabbita. A já si můžu úplně na cokoliv, co tady je, se ho zeptat. Hele, on to ještě zpracoval, ten spam. A ne, zpracoval, já jsem ho zabil. Jo, tam jsou ty dvě vteřiny, to se mi nechce předělat teď. Užitečná věc, když si zaspamujete frontu s mailama, tak tady je tlačítko purge, který je něco jak truncate MySQL. A teď to tady tak pěkně spadne, ten graf. Bylo tam 800 mega, když jsem tam měl těch 250 tisíc zpráv nebo kolik. Což nevím, jestli je adekvátní, nechce se mi to počítat. No a teď si můžu prostě ptát na to třeba, jestli vůbec běží ten worker. Bez toho, aniž bych se musel ptát jako procesu. Já se zeptám Rabbita, jestli má nějaký konzumry na nějaké queue. Teď si vytáhnu queue options, si pošlu ten dotaz do těch... vytáhnu si jméno queue. Teď mám dokonce ještě mapování podle toho, jak to mám v konfigu. To znamená, když mám tady Rabbit takhle, tak tady mám nastavení toho konzumera a ten konzumer zpracovává nějakou queue. Takže tady si přidám jako toho konzumera, z toho ten konzumer mi umí vrátit, jaký queue odebírá. A se tady zeptám na ty queue options toho, přes toho klienta a můžu se zeptat na to je pak nějaký další dotaz na status toho vhostu pro tu queue name a pak tady mám nějaký prostě optiony k té queue. A můžete jít, jedna z nich je počet konzumerů. Když si můžu například podívat, jestli consumers are running pro ten můj konzumer. Což se jako hodí, když třeba pro lokální vývoj, když si třeba minimálně chcete zkontrolovat, že jste si zde zapomněli zapnout workery, že se třeba občas stalo, jakože v momentě, kdy jsme přidali potvrzování tady těchto věcí, té objednávky přes jako toho Rabbita, tak to je věc, jako kterou vy si ten worker musíte pustit. Když to nepustíte, tak se to jakoby nedokončí, vy si to v té frontě. Až jako koukáte a čekáte a přemýšlíte, kdy vám přijde ten e-mail, nebo kdy vám poskočí do toho externí apička, tak jako nic, že jo. Tak třeba tímhle si můžete podmínit, že když neběží, tak jako v development modu vám to vyhodí výjimku. V produkci na to chcete mít nějaký automatizovaný monitoring, který vám poslá maily. Nechcete zabíjet klientovi jako poslání objednávky, ale můžete si například jako tím v development modu ošetřit, že třeba jste zapomněli pustit ten worker. Což mě přijde docela užitečný. Takže tam komitnu ještě tohle. Hodím to z config.
že... Co mám ještě volku zajímavého? Nakonec. Prosím? Jaké služby? Ale tak zřejmě to nevadí. Já jsem to vlastně nepouštěl, takže to možná vadí. Jo, dobrý, dík. Management. Svátý komitu. Jo. Tam taková jako ukázka na hraní. Co s tím jde dělat? Potom je zajímavý téma testování. Co jako, jak testovat produkty. My jsme je testovali dvouma způsobama. Buď to jsme to pošli do té fronty a koukali, že to je v té frontě. A pak jsme udělali druhý test, kde jsme nasimulovali, že ten producer přijme tu zprávu. Normálně mu můžete poslat prostě new MQP message s tím body stringovým, jestli si ho jako deserializuje a udělat, co má. A pak druhá věc, co můžete jako udělat, tak na spoustě míst se vám to jako nechce pouštět extra. Tak my jsme si udělali takový synchronní producer. A tady ten mock, já si ho můžu takhle jako... Když bych si tady měl bych třeba testy, a měl bych jako třeba nějaký tady test, Neon, tak já si tady můžu RabbitMQ producers a email slow. A myslím, že to je class, teď si nevím jistě, já mám se do Rabbita producers. To je to class. To je pak nějaká výchozí class. Toho výchozího producera. Tohle je výchozí producer. A když si ho podědím, tak si s ním jako můžu dělat, co chci, že jo. Můžu si třeba místo, abych to poslal do Rabbita, tak si to hodí do pole. A protože to pole je public, tak si to pak můžu asetnout. Takže si můžu otestovat, že mi nějaký můj proces pushuje do fronty. A nebo můžu udělat to, že si tady zavolám process message, který dělá to, že tady to trošku hackuje, a jako já mám ve zvyku, a vytáhne si consumer. A vytáhne si jeho callback a prostě ho zavolá s tím AQP message synchronně. To znamená, že já třeba mám jeden integrační test na odeslání objednávky, který tu dělá všechno zároveň. Je potřeba myslet na to, že třeba když napoužíváte doktrínu, tak doktrína má identity mapu a může se vám dochovat i jinak. Takže na to je potřeba myslet. Ale jinak jako může se to hodit na to, když fakt jako chcete, nechcete, když máte jako oba dva ty testy, že máte ten test, že to fakt jako pušne, a máte ten test, že se to jako vykoná z té druhé strany, tak můžete mít spoustu dalších míst, kde máte integrační testy s něčím jiným. A tam třeba může dávat smysl si to jako takhle pustit. Ale je potřeba fakt jako myslet to, že to může mít side efekty a že to může být nebezpečný. Každopádně minimálně tady tato část s tím publish do messages je velice užitečná do testování. A pak tohle jako hračka, že to umí rovnou pustit tu zprávu. Jako navíc to jako obecně bych se nespolíhal na to, že se to otestuje tímhle, právě kvůli těm side effectům. Jako jen taková hračka navíc. To můžu komitnout s čistým svědomím. Jak to vypadá, Filipa? Co myslíš? Časově nebo to na odstav? Tak já nevím, ale když chceš to,
to rozpustit na oběd? No spíš jsem se zeptat tak nějak, jako, jestli všichni měli ten základ, ty e-maily se tím prošli a zvládli to, nebo jestli tam na něco narazili, jako to, že pak už to bylo takový jako hodně takový jako s těma věcma kolem, ale jako to, byl bych rád, kdyby ty lidi, kteří jsem přišli na ten workshop, tak odcházeli s tím funkčním jednoduchým prototypem, že to hodím do fronty, ten e-mail a ten worker se ho potom nějak vezme a odešel. Tak jestli vlastně ty lidi, kteří jsem přišli na ten workshop, jsou spokojení s tím, že tohle to má nějakým způsobem rozchozený a pak si s tím můžou dál jako hrát. Jsme nahrávali to video, takže jako je potom možný jako vždycky na to navázat a pokračovat dál, ale spíš jako teďka taková ta otázka do davu, jestli tam ty lidi, kteří si chtěli vyzkoušet ten rapid, to přidávání do fronty a zpracovávání z těch front, tak jestli jste si to zmáhli, nebo spíš jste potom tady koukali jenom na to, jak to tady potom ukazuje Filip jako na tom chodu bokem. Tak začni ty jsi tady tak běhal, vnímal jsi to aspoň jedním uchem? Já jsem vnímal jedním uchem ten základ a moc se těším, až se na to kouknu, ať si to rozeběhnu. Co jsem koukal vlastně, tak já neměl problém na Macu s rozběhnutím celé té platformy a vím, že prostě mám zaregistrovat nějakou tu extensionu, tam si zaregistruji nějakého toho workera a nějakého toho člověka, co to dává do té queue. A pak budu doufat, že ty zdrojové kody najdu někde na GitHubu a budu tam koukat na to video a dohledám si to. Jo. Přesně tak. Ten consumer a ten producer. Jo. S tím, že můžeš mít třeba aplikaci, která má jenom consumery a jenom producery, může to být úplně oddělený aplikace. Akorát prostě komunikuje jenom přes toho Arabita třeba. Jo. Já kdybych to chtěl vyzkoušet, tak vlastně jako bych chtěl... Uděláš to takhle. Přesně tak ty e-maily, že prosím, oddělit tu logiku, dát někam bokem. Pak tam mít nějakýho... Tak co teda, vy máte s tím někdo problém? S tímhle základem? Stihli jste to? Je fakt, že jsem trošku bavil. Bylo to rychlý, takže asi potom v klidu znovu. Nestihl jsem si to rozhodně rozběhat. Ty jsi nestihl rozběhat to, co jsem ukazoval, nebo ty jsi neměl ani toho hrabita funkčního? Hrabit mi běží. Já jsem teda zkoušel. A měl jsi připravený ten sandbox s tím nainstalovaným hrabitem? To jsem neměl. Ano, tak to... Jo, jasně, jo. Takže už máme ještě vlastně chvilku, kdy jako to bude. Ale moc nepsal, že jo? No já jsem moc nepsal, jsem to spíš ukazoval a zapomínal jsem to komitovat. Takže máme jako... Ale teď, když je to nakomitovaný, tak teď si to můžete skopírovat. Jako přednáška super, ale workshop to se nedalo chtělat. Ale jako přínosím se ho určitě, jako já jsem pokazal. Otázka je, jestli mi to blížíte jeden. A tak teďka jako si to půlněte a pak si to jako vyzkoušejte, ať máme i tu workshopovou část. Máme vlastně ještě jako v klidu půl hodiny, než se rozhodčeme jako to, aby jsme to tady připravili a na obědy, tak využijeme tu půl hodinku ještě vrátit se klidně na ten začátek. Takže a projde to jenom tak nějak ještě jako... Tohle repo všichni k tomu mají access, všichni ví, kde to najít. Tam jsem to pušoval, to jsem ukazoval na začátku. Já když jsem si včera instaloval ten sandbox, vyskočilo na mě v kompouzu, že ta... Že je deprecated. No. Ona není tak úplně jako deprecated, tak knihovna, ona totiž hledá novýho maintainera. Tak on, aby získal víc pozornosti, tak tam taky označil jako deprecated na pakažistovi. Ten Viva, jak se to? Ten Viva RabbitMQ. Jo, jasně, no. To je ta závislost, na které stojí ta moje integrace do NetNet. Tak ta je jako označená za deprecated, protože on hledá novýho maintainera. On totiž jako ten člověk, co se o to stará, tak on pracuje v nějaké firmě, která dělá něco s Rabbitem. Jakože myslím, že dokonce přímo dokonce možná pracuje jako pro tu firmu, která se stará o Rabbita. A on měl jako na starost starat se o komunitu tady tohle rozšíření. Jako toho klienta v PAPčku. A on jako teďka odchází s tema, tak teďka hledá za sebe náhradu, aby získal právě pozornost, tak to dal, že je to prostě, že to je neudržovaný. Ale jinak je to jako v podstatě stable, nejsou tam nějaké jako extrémně zásadní bugy, až na to, že to teda strašně naprasený. Jak se vlastně na knihu nebaví s tím Rabbitem? Tam je nějaký protokol přes sokety, tak nevím, jestli to je, ale nechci to být, to je pičovina. Já tady můžu... AMQVP se to jmenuje, ten protokol. Že tady dám sleep. A
tím to dali, jak je to velký? Zkoušel jsi i jiný protokoly, který ten RabbitMQ zvládá, konkrétně MQTT, mě trošku zajímají bohajusy z Internet of Things. Neskoušel, opravdu vůbec. Já jsem jenom vzal tuhle knihovnu a potřeboval jsem, aby to fungovalo, takže. A tady je také přepínač debug, který ti zvrací tu komunikaci. Honzo, hele jo, bude zvracet komunikaci. No takhle vypadá nějak ten protokol. Že to posílá tady takovou, tady takový zprávy si to posílá a k tomu nějaký prostě v binárním protokolu ty hodnoty. A vypadá tak, takhle krásně. Ale máte nějaký použitelně rozšíření do PHPčka? Má to rozšíření přímo do PHPčka, o který mně přijde, že se lidi starají ještě méně než tohle. A hlavně nedalo se to tak pěkně hackovat jako tohle. Tohle je jako naprasený, ale jsme se to dalo hackovat, aby to dělalo, co jsem potřeboval. A ještě existuje knihovna, Jakub Kulhan Bunny, která je teď jako hodně nová, to psal Jakub jako pro skrz. A tadyhle knihovna, na ní je zajímavý, že ona podporuje React PHP. Ona má normálně asynchronního klienta. A když máte jako nějaký jako něco v React PHP napsaného, který je jako celý psaný asynchronně, tak potřebujete, abyste mohli do Rabbit napušovat asynchronně. Takže on jako napsal knihovnu, která umí jako synchronně pro v podstatě HTTP requesty klasický posílat zprávu do Rabbita, a nebo pro právě ten v tom loopu pro ten React PHP umí jako pracovat s nima asynchronně přes ty promisy a přes ten event loop. Vím, že to má nasazený Sleomat a vím, že to má nasazený Shibito a skrz na produkci. A Jakub tvrdí, že to je podle benchmarku výrazně rychlejší než ta ta konkurenční, jak se jmenuje, ta od toho vyvel. Jo, tato. To je nějaký benchmark na to. Blbý je, že to mají jenom tyhle tři firmy plus další lidi, kteří se jako o tom jako ani veřejně nepřihlásili, že to používají. Takže jako je to hodně nový, takže nevíme, jestli to není zabugovaný třeba. Tohle je naprasený, ale je to stabilní. Takže to záleží, jestli chcete být jako odvážní a vyzkoušet to. Může na tom jako Sleomat fakt jako jede. Kdyby Rabbit používal tohle, takže když budete chtít použít toho Bunnyho, tak si tu integraci budete muset napsat sami. A já jsem dokonce přemýšlel, že až se trošku jako, že kdyby se to trošku jako zastabilizovalo po nějakým čase rozumným, takže bych prostě to přepsal celý, kdyby Rabbit MQ na tohle. Takže v podstatě všechny ty koncové třídy, co používá ta aplikace, tak používají jako typy, které tam místo ve kdyby, takže by to šlo v podstatě přepsat s minimálníma BC breakama tu knihu, které to používá. Takže by to byla pak taková compatibility layer a integrace do neto. Ale ještě nevím. Asi by to chtěl zjistit, jak moc je to stabilní. Každopádně je to cool, že to umí tu asynchronní API. Tak snad bude z nový práce, tak je cool, uvidíme, no, jestli to použije, uloví to. Ať se dostaneme trošku víc k té workshopové části. Jestli někdo chcete něco zopakovat, nebo něco ukázat, nějaký detail k něčemu, co jste nepochytili, tak já to můžu teďka klidně zopakovat a ukázat třeba nějaký jinak nebo líp. Já bych chtěl vidět toho konzumera jak a malý. Toho producera. Jenom to. Tam jsou právě jako výchozí implementace. Aha. A ty právě dělají to, že je ten extension do nich nastaví tyhle věci. Aha. A ten konzumer pak volá tenhle callback. A když si půjdeš na toho producera, toho výchozího, půjdeš se na jeho schéma, tak on má v podstatě akorát tady nějaký setry na nastavení tady těch nějakých parametrů, a pak tady máme tu publish, která zajímá tebe jako uživatele té třídy. Víš, no? Aha. No a ta implementace v tom pro ty e-maily, tak vlastně jako, kdybych to fakt jako hodně zjednodušil jako to, co potřebu tam poupravit. Já nepotřebuji upravit nic, ty o toho ani nedítíš. Ty to jen, ty si vytáhneš tady connection, tak dobře, tak se ptám, a přesně si vytáhneš producera. Můžeš mi tam udělat nějakou stránku s formulářem a ten formulář je to pošle do... Jo. Takže jdem si udělat formulář, tady nějaký homepage presenter si otevřem.
form a lidé. Tam jde jenom message, jako to asi nemá co. Jo, jasně. Takhle. A když se tady si injectnu ten tu mail queue. Mám inject low a když se odešlu ten formulář, tak tady dám this mail queue a publish. To je ta, tohle je ta metoda té třídy, kterou jsem si implementoval já, která schovává toho producera. Nič to. Teď si vytáhnu zrobit ta producera a publish do něho tu zprávu, kterou jsem si tady zpracoval. Nějak jsem si ji připravil, jak třeba. A tebe se akorát pošleš. Co se ti nelíbí. No, zase cache. Jako... Missing to, napovídej, jo, tady to je, takže for, about, tady si dám values, to, tady from values body, tak. A tohle ti vím, že odešlu ten e-mail do frontu. Kdyby ti název tím create komponent něco? Jo, no. Tak jsem tam teďka přišel na v té šabloně, že to vlastně nemůžu. Já si mám virtual host na to, že jsem se na to dělal virtual host. Jsou věci. Tak to uděláme víc fancy, jestli to teď nechce ladit. Jenom vykreslil prostě stránku, mě to běželo. A jako rozbitý elektrů, co se tam vlastně stalo předtím? Prosím? Co se tam vlastně stalo předtím, co nefungovalo? Tam má fungovat registrace přes events, subscribers. A teď prostě napíšeš název toho listeneru, to zaregistruje jako službu a správně to nastaví jakože subscriber. Ale mě nechce řešit, proč to nefunguje, to je nějaká blbost. S IDčkem. Té služby. A on je to opravený v masteru, takže s tím nechci akorát padlat. No, takže teď mám tady normálně ten start. A teď mám homepage. A homepage šahá na mail queue, to znamená, že ho vytáhne z kontejneru, vytvoří si její instance a ta šahá na connection rabbit. A když se instance connection rabbit, tak se zaregistruje tady panel. A on ví, že má mít dva z dvou workerů. Protože jsem ještě neopravoval, můžeš poslat tu request vektorovou výkonku. Ocenil bych to. Já taky. A
prostě můžu v tom homepage vykreslit ten presenter, smazat ten bordel. Tady zapnu ten konzumer, nějaký malinkatej, výška 20%. Tak, tady se přiblížím. Slow. Tak, a teď, když bych tady poslal zprávu od tak on to pošle. Tady vidíš zprávu v předchozím requestu, že jsi tam poslala. On umí i kouknout na workery, který ti běží, který běželi v době, kdy jsi to jako udělal ten request. Ještě řekne, že prostě tady ten worker běží, ten consumer i na slow. A tady vidíš tu zprávu, co jsi poslal. Vidíš do jakého exchange, jaký měl routingy a dodateční parametry. To jsou výchozí, které jdou nastavit v konfigu a přepsat. Když tam poslalo. A flashka se nevypsala, protože tam nemám vypisování flashek. Tohle už je aktuální request, kde už vidíš, že se v tomhle requestu se nic neposílalo, ale furt běží ten konzumer. A tady nahoře vidíš, že v momentě, kdy jsem to poslal, tak hnedka i tady vyskočila ta zpráva do toho workeru. Dobrý? Jo, spíš mi teď tady o to, jak bych na sebe měl nastavovat ty workery, tyhle ty. Jo, to je taky věc, kterou jsem chtěl ukázat. Na to existuje nástroj, respektive můžete si na to použít cokoliv, co umí prostě udržovat nějaký démony při životě a restartovat je. Já používám... Každý ten worker má se k němu chovat jako k démonovi. Přesně tak. A já používám na to nástroj, který se jmenuje Supervisor. To je nějaká Python aplikace, která má nějaký konfigurák a já si v tom konfiguráku můžu napsat, jaký jsou tam prostě workery. A tady bude nějaký example, introduction. Configuration file. Má prostě nějaký config. Prostě nějaký example. Tady vidíš třeba. Program. Tohle je přehled věcí, co můžeš nastavit. Tady je zajímavý používat ten command, přes který řekneš, že prostě phpčko a název toho k tomuhle. Takže třeba tady k té složce, k tomu, v tomhle případě používám kdyby konzol, takže k indexu, že bych tam dal něco takového. To se tady neukážu. Že bych tam dal command, rovná se PHP a prostě nějakou cestu k tomu a takhle consumer. A on by mě ho prostě pustil a udržoval ho na životě. A ty si tady nastavíš, jakým způsobem tě ho udržuje při životě. Můžeš si nastavit, kolikrát má pustit. Například jsme se tady u tohle bych si nastavil třeba 5 workerů pro mailingy jako pro spam a jeden prostě worker pro objednávky třeba. A další zajímavá věc tady je stop signál, kde změnit, jakým signál se to restartuje a myslím si, že já jsem někde posílal nějaký lepší. Zeptám se vám, na jednom lokálním serveru smysl mít víc těch workerů pro jednu tu queue? Příklad, budu posílat ty e-maily, tak jestli ten worker mi stačí jeden, nebo jich tam můžu mít 5 a má to nějaké jako... To záleží na tom, kolik
generuješ těch zpráv a jak rychle je zvládáš zpracovávat. Můžeš mít poslání e-mailu, který je takhle, aha, a můžeš mít třeba nějaký pomalý API nebo prostě něco, co třeba trvá vteřiny. Aha. A chceš si to vybalancovat tak, aby se ti ty zprávy nekupily. To znamená, že když jako za vteřinu publikuješ 1000 zpráv, musíš tam mít tolik workerů, aby se ti zvládlo zpracovat cca těch 1000 zpráv. Takže má smysl tu performance mít na tom jednom lokálním serveru spuštěnou víc těch workerů. Ano, určitě. A pak jsou tam nějaké další věci, které jsou jako zajímavé, třeba... Položen paralelizace. Třeba když vám umře na tom, že třeba nejde ani zkompilovat aplikace, ten proces, že třeba máte něco v config Google Bay Deploy, tak tam je jeden z těch parametrů určuje, jak dlouho musí ten proces být naživu, aby ho se ho pokusil znova restartovat. To znamená, že když vám spadne pod vteřinu, tak on ho nechá být umřený a nastaví mu nějaký status, že je umřený. Na to jde taky udělat monitoring serverovej a jako nějaký alerting, že když to zdechne. Pak je ještě zajímavý logfile, můžu se nastavit logfile třeba do své aplikace do logu, aby to prostě to loguje pak výstup toho programu. A pak jsem ještě spousta dalších věcí. A přes tohle my právě pouštíme ty workery. Přesně supervisor. Takže já ho tam commitnu do readme. Mohl by si tam dát i tu konfiguraci toho raketa? Kterou? No, kterou bys tady použil, protože já tam nemám dlouhá jednotně. To tam myslíš? To je tam určitě commitnutý, já se podívám. No, normálně v konfigu. Hele, app, config, RabbitMQ, Neon. Jo? Dobře, ale já mám nakonfigurovaný takhle RabbitMQ. Co myslíš? To jsi tam dělal export toho RabbitMQ. A jo, ty myslíš to schéma, co jsem vyexportoval. A jo, tak to jsi směl naklikat, jo? To jsi směl naklikat. Hele jo, ten tady máš ty SMSky, který jsem klikal. A pak to schéma pro ty e-maily vygeneruješ příkazem. Když máš tu konfiguraci fakt jako celou, že se nevykašleš na to tady propojení a že fakt jako nedáš tam jenom, jaké queue má odebírat a do jaké exchange má posílat, tak ty můžeš pustit příkaz tady ten setup fabric. Tohle spouštěl jsi. Ale já se na to nedostanu. Na co se nedostaneš? No dobře, já musím něco... Chci se to vypět. Já nevím, co myslím. Jsme to umře jako na index, protože to je nějaký... Jo, ale hlavně to mám takové... Mě to umírá třeba... Na čem ti to umírá? No, v tom systému to první řádné, to je vyčlenování. Jo, já jsem vám tam nakomentoval tu PHP 7, vy jste se skopírovali s tím. Aha, máte mít PHP 7. Tak si to pěkně projdi a smaž si to, nebo si najít svůj PHP 7. Já jsem říkal, že si toho máte jako kopírovat ty věci, do toho svého sandboxu, který jste měli mít připravený. Takže... Co? Jo, sorry, vidíš to. Já tam commitnu example. Subscribers. A já už vím, proč je to hlásil, že to mám dvakrát. Že jsem to měl blouko a já jsem to chtěl skopírovat do toho společného. No tak už vím proč, no. A... No má to guest guest, ne? Fuj. Cože? Na to co je Ivo? Tak já to budu to. Už jsem tam šel ten config local ukázkovej. A pušl tam ještě to posílání toho... Jo.
Jo, sorry. Jo, takže tady ten example, potřebujete mě ten config local na konfigurovaný connection do Rabbita, no, to jsem asi taká drobnost. A jo, opravit, aby to bylo stejně. Hele, takže kdo to nepostřel, zapomněl jsem commitnout config local, takže komu to zdechalo, že tam nemá nastavený connection, tak je to proto. Potřebujete si do config local nastavit jméno je slavé host. A teď nevím, čeho jsem spočil, u supervisordu a ještě jsem chtěl možná ukázat. Určitě. Asi to není na to, kde je kučálek kávy, ale bohužel musím jeho implementaci Windowsovou řešit kvůli navázání na Windowsářský účetní systém. Je nějaký nástroj podobný, jako je tady ten Windowsářský, na to udržet ty skripty běžící v Windowsech? Je to Python IVS? Honzo, ty bys to mohl vědět, jak se udržou a funkční PHP skripty? No, PHP máš rozšíření, jakože pro Service Control Manager. Ty si můžeš, mám to napsanou implementaci. To je PECový rozšíření nějaký? Ne, to je všechno v PHPčku. Jo. Defaultně to tam je. A ty si prostě zaregistruješ to PHPčkový skript jako normálně do Windows Service. Jo. A normálně se tam nastaví, co se s tím má dělat, co se má restartovat, nebo to máme na tohle, co posíláme maily, jestli nevím. Už asi od roku 2010 a nepadlo to snad ani jednou, takže funguje to. A proč to mám hledat, že... Jmenuje se to nějak? 32 SCM. To jsou takový ty normální systémové služby, ne? Ty si můžeš prostě udělat vlastní. Jo. Tak to je fajn. Či ty to máme. Akorát musíš tam jakoby z toho skriptu, co chvíle říká tomu SCMku, že žiješ, nějak ty restartuj. Jakože ono to funguje dost jinak, než je možný. Takže musí tam být nějaký... Nějaký hardbeat tam musí být, jako? Jo, musíš odpovídat tomu SCMku na dotazy, jestli žiješ a jestli seš Jo. A musíš se odnačit, že to je, co běžíme na Vancouver, to je Windowse. Ne. Mám 32 a ty se nebude jít do 64. Jo. To to vyzerá. Tak jo, aby to bylo na záznamu, tak kdo to potřebuje spouštět a udržovat na životy workery, tak na Windowsech se dá použít Win32 SCM, což je nějaký nástroj na vytváření těch vlastních služeb, Honzo, je to tak? Přesně tak. Super. Ještě nějaký dotazy? Ať. Můžeme teď teda osobovat. Jestli jde nějakým způsobem zajistit, v té frontě byla unikátní ta operace, že ty bylo třeba opravuju nějakým způsobem objednávku, potřebuji někde poslat přes API. Jo. A už je zařazená v té frontě, já než se tam ani to s tím nespracovat, tak by to tam pošlo ještě jedno. Jo. A ta předchozí už je problém, který je těch firmy aktuální. Už je v tom zařazená a teď mi to stačí provést díry, než méně díry. Takže ty bys chtěl jako smazat tu předchozí nebo tu novou, tam nepůjšenou? V podstatě smazat tu předchozí. Jo, tak to si, já si nejsem jistý, jestli tam takovýhle věci jdou dělat a myslím si, že nejdou, protože Rabbit není dělaný na to, aby tam byly nějaké věci unikátně. On je fakt dělaný na to, aby tam hrnul velké množství zpráv a nějak si je sám handloval. Takže ty bys teoreticky mohl na klientu si udržovat flag, jako teoreticky. Podle mě bys i měl mít to uložený v databázi takovou informaci, protože ty, když komunikuješ s nějakým externím API,
tak ti od něho přijde nějaká odpověď a přijde mi jako rozumný ukládat si někam do nějaké tabulky třeba stav, že hele, tady tohoto dne jsem tam poslal tohle a vrátil mě to třeba takový IDčko nebo takový stav. Takže bych si to prostě jako fakt uložil do databáze a na začátku toho workru bych prostě se podíval, hele, nemá to takový stav, už jsem to jako neposlal, třeba neposlal to někdo po druhé, tak prostě měl dopost a prostě bych tam jako dal takovou kontrolu na úrovni toho worku. Že tady ty uniky věci fakt tam myslím si, že řešit nejdu. Mně se vlastně jednalo o to, aby třeba ta operace, která bude úplně identická, nebo jak to řekněme podobná, tam může být zařazena třeba 10x. A to jako někdo třeba umělem jako klikne takhle 10x, nebo? Řekněme. Jo. To pak asi není jako hodnej task pro Rabbita, no. Aby to bylo i na záznamu, tak tady kolega z Neureky, který mimochodem měl o tom přednášku pár posledů zpátky, dokonce myslím na YouTube. Bude. Ještě není? Ještě není. Aha. Ještě není. Bude. Každopádně měl o tom přednášku, aspoň slidy jsou někdy public, ne? Tady dohledat. Neureka, jak se jmenuje ten tvůj nástroj? PHPQ. Jo, PHPRQ, jo, jasně, protože je to v Redisu a umí to právě dělat to, že díky tomu, že Redis má datové struktury a není to fronta jenom, je to prostě databáze memory, která má datové struktury, tak je možný tam udělat prostě frontu, kde jsou unikátní zprávy, je to jako set, takže vyloženě klíč typu set a v něm prostě si pušneš jenom jednu věc a můžeš si jako z ní vytahovat věci, že jo. Takže když fakt jako potřebuješ, jako fakt si nechceš, nechci si handlovat to, že se to jako stane dvakrát, nebo z nějakého důvodu to chceš jako škrtit už na úrovni toho pušování, tak fakt jako ten Redis set je asi na to vhodnější. Nebo teďka naposled jsem tam přidával syncování na ty slidy, protože byl problém, že jsme tam měli už zase desítky milionů zpráv, tak to bylo pomalý, že se to ukládalo na Redis. Každý synkování na Redis, každý správně, tak to zabijete. Takže jsem tam dělal syncování na slidy a na Redis zpráv jsem hodně zapisu. Jo, takže když pak máme třeba 10 slidů, na 6 je to zapsáno, tak jsem pohledal, že to dělá přesně. Takže se když to dělá velký, co nějaký další dotazy, co? Já jsem nevěděl. Tak Honza byl rychlejší tady. Mě by zajímalo, co se stane, když si vezmeš, když ten consumer vezme tu zprávu a tu hře, ale neakceptne nějaký interagent. Tak se podle toho, jak to máš nastavený, máš ten delivery mode, že buď to jako jenom pušneš a nezajímá tě to, anebo to pušneš a musíš to jako acknowledge. Tak když jenom přijme, nic neudělá, nebo něco udělá a nepotvrdí ju, tak logicky máš stav, který se chová podle toho, jaký máš delivery mode. To znamená, že když jako máš delivery mode, že musí acknowledge, a ty jsi jako neřekl, co s tím jsi udělal, jenom zumřel. A tak jako on prostě ta zpráva se vrátí do fronty a pustí se znovu tím workem. Co? Ne, v momentě, kdy se to odpojí, ten worker, on totiž on ztratí spojení. Jemu umře to spojení a on prostě ten rabbit ví, že to neměl potvrzený tu zprávu, tak on prostě hodí tomu worku znovu do té fronty, jakože už přístupí, že není v tom NASC. Že něco zpracováno. Ale jsou tam jako ochrany v tom konzumru, který to jako trackuje velice jako agresivně, že když tam vyhodíš výjimku z toho třeba, tak ono automaticky vrací reject requeue a takové věci. Ale jako fatal error, kým to prostě zabiješ, nebo halt compiler, tak to jako řešit nejde úplně, že? Doufám, že halt compiler nikdo nepoužívá. A ve faru. A ta další otázka? Tam byla ještě nějaká další otázka. Co ti nefunguje? Interaktiv, aby to bylo to správně. Jo, máš po...
Víš, co si zkus? Ověř si prvá... Počkej, teď dělám myš. Otevři si tady Base Consumer Command. Otevři si tady Base Consumer Command a podívej se, hoď si tady nějaký debugy, breakpointy semka prva. Ať si ověříš, že se ti registruje ten signál. A pak si hoď breakpointy sem. Zkus to jako párkrát, ono jako, jak jsi viděl, tak není úplně prdel se do toho trefit. Buď to tam nemáš ty signály, a nebo jako musíš se fakt trefit, jako, ale on určitě v momentě, kdy se ty přijme tu zprávu a pošlou tomu workeru, tak jakoby je chráněná a nezabije to, protože dokud jako z toho nevyskočíš, tak on se nedostane tady k tomu kódu, který jako na ten signál reaguje. Žileda, že bys to měl nějak, jako nějakou divnou instalaci PHPčka. A jak jsem jako ukazoval, tak jako to funguje. No je to fakt o tom, že ten signál se nemusí nastavit. Ještě jsem měl třeba takovou divnou zkušenost, že když jsem tam dával closury, tak to pak házel nějakou chybu s tím, že nemůže být serializovaná nebo deserializovaná. Takže je dobrý dát tam třeba jako statický callback, když do tohohle, a tady myslím dokonce jeden statický. Ne, jakože nejde nej do closure prostě. Jo. Jo? Hele, to je jako problém toho PCN bylo a nevím, jak to úplně jako opravit, protože mě to jako funguje a mám jako ověřený na produkci, že to dělá, co má. Že když jako zabiješ to, tak on se jako jim jako řekne, hele, umři, ale my ty jako workery většinou tam jako nejsou nějak jako extrémně dlouho, že zpracovávali něco až tak dlouho, takže oni třeba během pár desítek vteřin max jako umřou. A on tam jde ještě do toho supervisoru nastavit timeout, jakože myslím si, že je tam jeden timeout, je tam jaký má poslat signál, je tam po jaké době si myslím, že ho má jako zabít nějak jako natvrdo, když se nechce ukončit. Něco takového tam myslím taky. Ale tady tohle právě řeší to, že ty ho nechci zabít právě, protože to je spravedlivé. Možná bylo, jestli ten kontrol se dělá tak teda třeba a ten supervisor mu terminate, protože to je vlastně rozdíl. Terminate je takový jakoby restate. Jo, já si pamatuju, že ono to posílalo term, že? Tohle ten rozdíl podle mě, jo, já si pamatuju, že jsem určitě se měnil z toho výchozího v tom supervisor, i když jsem měnil na jinačí signál. A myslím si, že to byl ten interrupt, ne ten term. No, ten výchozí určitě nepoužil, používám nějaký jinačí, ale teď si nepamatuju přesně který. Já myslím, že to byl tenhle, nevím to jistě. Tak tam zkus poslat jinačí signál na to. Tam je dotaz. Do tohohle. To nepřijímám, sorry. Ale děkuju. Teď ti ho kousnu. Tak udělej ten, jak jsem říkal, jedinej ten, jenom branch. Tam to mrčí. Ale pěčko. To je strašně smutný, podívej se na ty tajbindy krásný. On je prostě smazal. Ale tím zabíjíš pneumace, jestli všichni nějak své práce. No ano. Ale jako není žádný důvod, proč by se nemohli na lokál hostu mít sedmičku. To je kompatibilní s 5.5 a 5.6 jako úplně extrémním způsobem, že museli byste se hodně snažit, abyste narazili na něco, co vám nebude fungovat od, myslím, dokonce 5.4. Takže není v podstatě vůbec žádný důvod, proč nemít sedmičku na lokal hostu. Tak to je trošku problém, že tam mobile a píšeš nějaký sedmičkový kód, který je nějak takový. Tak od toho máš language level, od toho máš zaprvé C-čko, který C-čko by mělo běžet na stejné verzi PHP, jako máš produkci. Co si budeme nahávat, ne všichni mají C, ale pak mají ve Stormu, že jo, language level. Na C právě v sedmičku ještě nějaký výměr, protože to je PHPčko. Jak 2 měsíce to vydržíme. Tady máš language level a když si tady dáš prostě 5 nebo 5.6, tak ti to prostě potrhává, že máš tajdy, které jsou až od sedmičky. No prostě máš to červený a řve na tebe jako. Ještě máme asi nějaký čas, co?
času. Zelená. Chceš patřit 12? Ale je dva, je šut na jednu, takže klidně chceš začít ve tři. Ve tři, ale to už musíme mít jako toho rady všechno, takže musím klidnit a tam. Takže pomaličku, se, pomaličku, jestli pomaličku to něco jako nějaké, jako to, něco jako nějakou věc, to v kapse, tak teď je ten správný čas to říct. Tak já bych teda ještě, co jsme si nevyzkoušeli a co jsem chtěl jako ukázat, tak je, to se zložíš i routování, to se mění právě tím typem té queue, jak jsem ukázal na začátku. A to se můžete najít v dokumentaci a vyzkoušet si to. A chtěl jsem ještě říct ty dead letter, což je vlastnost Rabbita, že když nějaká zpráva je ve frontě moc dlouho, po nějakým časovým limitu, který si nastavíte, tak on hodí do jinéčí fronty. A to se říká takzvaná dead letter queue, což jsou jakoby nespracované zprávy, jenom zprávy, které nejdou zpracovat. Tak když je to třeba ten JSON parser, jo? Přesně takový ty případy, kdy třeba máš tam nějaký, nějakou třeba IDčko objednávky, který neexistuje v databázi, se ti tam dostalo. A ty bys tam neměl ohendlovaný, že to IDčko objednávky jako nějak jako kontroluješ a když tam není, tak to umře. Takže ti to pak bude zdechávat na tom, že třeba ten objekt je dál. A ten worker ti to zkusí třeba 10x, 20x, 100x. Podle toho, jak rychle se ho bude restartovat. A ty tam můžeš nastavit právě to dead letter queue a řekneš tam, hele, když třeba 10 vteřin nebo 20 vteřin se tam točí ten, ta message, tak se tam to vysere a pošle to tady do té druhé queue. A tu druhou queue si odebíráš jinakým workem a posíláš z ní alerty. Například můžeš vzít celou tu message, uložit si ji do logu, aby ji někdo mohl jako debugnout, nebo prostě ji pošleš mailem. A to tady je právě dělané na tom, aby si do toho odkládal ty zprávy, které nejdou zpracovat. Aby ti to právě nebrzdilo tu hlavní frontu. Na odložený zprávy. Na odložený zprávy. Jo, to je takový trošku hack, že ještě díky tomu deadletteru můžete dělat to, že uděláte si deadletter třeba zpoždění 60 vteřin a řeknete mu, nastavíte mu optionu, hele, tady ještě zpráva v tobě je dělené 60 vteřin, tak ji pošli do téhle zprávy. A my se to, abyste to použili na to odkladání těch bordelů, tak to hacknete a použijete to na to, že z toho z těch zpožděných to spadne na ten normální počet 60 vteřin, takže děláte podložení. Ale to fakt jako strašná prasárna. Co jsem chtěl ukázat, tak ještě RPCčko, ale to už nestíháme. Každopádně RPCčku mám v dokumentaci. Remote process call. Hele, dokumentace. Wow. Konfiguruje se to sekcí ne consumers a producers, ale RPC client a RPC servers. A jinak to funguje stejně a zase nám dáte callback. A dělá to právě to, že to ty zprávy, on na ně čeká, než je ten WordPress pracuje. Já si můžu do toho RPCčka říct, že hele, když chceš synchronně dělat nějakou jako náročnou operaci a chceš blokovat, aby nešla prostě do někrát, třeba nějaký export. Nebo prostě něco, jakože v dokumentaci je to ukázané s nějakým prostě výpočtem matematickým, nebo na čeho posloupnost, to je takový příklad, ale zrovna náročný výpočet nebo nějaký export je prostě věc, která ti může zasekat databázi a nechceš udělat ve víc vlákech. A zároveň třeba na to teoreticky můžeš chtít počkat, buď to můžeš udělat to, že to pošleš do té fronty a on ti pak pošle notifikaci uživateli, anebo to dáš RPCčkem. A RPCčko udělá to, že pošle tu zprávu a čeká, až to zpracuje ten worker a ten worker pak odpoví. A on odpoví nějakou věc a může si jako poslat zprávu zpátky. A právě díky tomu si můžu tam jako dělat nějaký další výpočty, které jsou synchronní, které právě čekají na ten worker. A umí to třeba takovou věc, že jde tam pušnout těch zpráv třeba 5, to je pomocí add request, a pušnu si jich kolik chcu a on pak čeká na release. Takže třeba pušnu 10 zpráv, mám třeba 10 workerů, ale jakože mám vyčleněný třeba na jiných serverech, mám třeba 1, 2, 3 servery následně, které generují exporty. A řeknu prostě, generuji mi tady 3 exporty. A on čeká na všechny odpovědi. A až všechny odpovědi má, tak je vrátí v tom replice. A internet funguje tak, že on si vytvoří novou frontu čistě pro tady ten request, kterou odebírá. A až je si naplní, tak vám vrátí ty odpovědi. Takže to taky synchronní. A dobrý je, že právě, že tam jde poslat těch zpráv a víc. Ale reálně jsem to na produkci ještě nepoužil, protože jsem nenašel use case pro to vhodný. Ale mohlo by to třeba zjednodušovat věci typu, že děláte export a chcete vrátit zpátky v odpovědi, že už je ten export hotový uživatel. A zároveň nechcete, aby vám zabíjel server tím, že bude F5-kovat.
že si F5, tak přijde o notifikaci, ale nezabije vám server. A když počká, tak mu přijde notifikace. Jako normálně synchronní tím samým requestem. Takže to může být taky zjednodušení. A blokuje právě tady to get replace. Jak je to úplně to samé jako? Zase RPC client, jméno, add request, get replace. Je to velice podobný jak ten consumer a producer. Akorát to prostě čeká. A jak ty poznámky jsem měl zničit, tak jsem asi už všechny řekl. Takže jestli někdo nemáte dotaz, tak asi jdeme ještě jdem někam se najíst. Tak já bych poděkoval Filipovi. Mike je potlaskat, určitě se zaslouží.